Aby nás tady nechytila letní bouřka, nebo neodfouklo tornádo. Já nekoukala na předpověď. Aničko, tornáda předpovědět není možné. Ovšem, nikdy není tornáda bez bouře, jak se v meteorologii říká. Aha, no je vedro a začíná foukat. Jak taková bouřka vyrobí tornádo? Pro oblak není vůbec jednoduché tornádo vytvořit a taky nezdaleka každý oblak to dokáže. Obyčejných bouří se v České republice vyskytnou stovky, ale slabých tornád zaznamenáváme jen pár ročně. Silných bouří u nás napočítáme kolem dvou desítek, ale opravdu silné tornádo bylo jenom jedno. Takže tornádo může vytvořit i obyčejná bouřka? Ano, ale musí na to být připravená atmosféra. Každé tornádo je rotující vír vzduchu, který svoji rotaci musí někde získat. A zatímco si silné bouře umí vytvořit samy, pro vznik slabých tornád musí být ta rotace někde v atmosféře připravena. A to se děje třeba na rozhraní větru. Představte si například pobřeží moře, kde na nasoušívané vítr opačným směrem než na moři. Říká se tomu horizontální střih větru, změna rychlosti a směru větru v ploše. Na takovém rozhraní má vzduch tendenci se točit s vertikální osou. Tahle rotace je ale slabá, sama se neprojeví a k tornádu má ještě daleko. Ale když se nad takovým rozhraním objeví bouška, může rotaci naschromáždit pod sebe a zintenzivnit do tornáda. Může. Takže někdy se jí to povede a někdy ne? Přesně tak. A jak může ta bouška tu rotaci zesílit? jak vzduch v oblaku stoupá nahoru, tak vlastně pod oblakem najednou trochu chybí a pod oblak proudí vzduch z okolí. Tím přináší další a další rotaci pod oblak. A když pak oblak začne rotaci rychle vtahovat nahoru, tak ji tím protáhne, zúží a zintenzivní. Je to stejné, jako když vjede na let pomalu se roztačí s rukama od sebe a když je připaží, Zůží se její silueta a ona se začne točit rychleji. A stejný princip funguje v tornádech. Aha, a taková tornáda vznikají jen na pobřeží moře? No, na pobřeží. I když třeba v Evropě jich tímhle způsobem vzniká nejvíce. Ale ani vznik tornáda ve vnitrozemí není nijak výjimečný. Hmm, a jo, vlastně taková dorodka z čaroděje ze země Os by mohla vyprávět, že? Tak to se odehrává v Kansasu. A navíc je to pohádka, ale má v zásadě ano. Podobné rozhraní větru se může vyskytnout i za horami nebo třeba na studené frontě. Slaboučkým tornádům stačí i menší překážky na zemském povrchu, jako jsou kopce a podobně. A můžou takhle vzniknout opravdu silná tornáda? Ta hodně silná ne. I když i menší tornáda mohou poškodit střechy, lámat větve či celé stromy. Ale ta nejsilnější tornáda jsou vytvářena supercelami. A běžná tornáda vznikají kvůli kumulonimbům. Takže supercely jsou vlastně superkumulonimby. Supercely jsou pořád kumulonimby, jen se speciálními vlastnostmi. Obyčejně vznikají v prostředí, kde se pomalu zvyšuje rychlost větru. Ovšem v případě velkého rozdílu rychlosti větru s výškou může vzniknout supercela. Velký rozdíl v rychlosti větru s výškou totiž také způsobuje tendenci vzduchu rotovat, ale tentokrát s horizontální osou. A když do sebe tuhle rotaci bouře nasaje, může ji protáhnout vzhůru, zintenzivnit a bouře se roztočí. Takže momentálně rotuje jen oblak, ne ještě to tornádo. Přesně tak. Supercela je vlastně rotující cumulonimbus. Stejně jako z běžného kumulonimbu bude pršet i ze supercely. S deštěm se dostane z bouře na zem studený vzduch, který se po zemi roztéká a vytváří takovou louži studeného vzduchu pod bouří. Kraj této louže se říká Gastfronta. Je to rozhraní mezi teplým vzduchem v okolí a studeným vzduchem v louži. Název je odvozen od toho, že připomíná studenou frontu a gasts jsou nárazy větru. Jasně, chápu. A jak se valí ten studený vzduch po zemi a ten teplý ho musí přetékat, vzniká tam zase rotace a zase s horizontální osou. A tuhle rotaci si oblak zase nasaje, že ano? Ano. A takto může vzniknout tornádo. Když bude té rotace dost a studený vzduch s rotací bude studený tak akorát, aby nebyl těžký, tak může být tornádo opravdu hodně silné. Říkal jste, že se tornáda nedají předpovědět, že? Bohužel nedají. Meteorologové mohou jen varovat, že jsou podmínky vhodné pro vznik silných bouří. Ale kde přesně se bouře vyskytne a případně i tornádo, to se ještě dlouho umět nebude. Na to máme strašně málo měření. A já jsem četla, že v USA se ke každé supercele sjedou lovci bouří a tornád a sledují bouři, jestli nevytváří tornádo. Kromě nadšených amatérů, za bouřemi míří i týmy vědců s mobilními radary. A pak případně varují obyvatele ve směru bouře, aby se před tornádem schovali. Ale i jim může samozřejmě nějaké to tornádo uniknout. Je to prostě příliš nepředvídatelný jev. A změna klimatu ovlivňuje i tornáda? Změna klimatu sice přináší extrémy počasí, ale na počet tornád vliv nemá. Je však pravdou, že se tornáda vyskytují i v měsících, kdy nebývala častá. A také, že slavný americký pás tornád se pomalu přesouvá víc na východ. Tak já doufám, že naším nejznámějším tornádem bude i nadále tornádo Lou z filmu Limonádový joe. A v Česku sice nemáme mobilní radar, se kterým bychom zajeli proměřit detaily bouře, ale dva podobné statické používají vědci z Ústavu fyziky atmosféry na Milešovce. Umí jimi například změřit, jak velké jsou částice v oblaku a také rychlost větru v oblaku. Takže na ně se žádný kumulonimbus vytahovat nemůže.